Dobrý den, dámy a pánové. Posloucháte podcast České spořitelny o aktuálním dění na finančních trzích. Tentokrát s Davidem Navrátilem, hlavním ekonomem České spořitelny. Česká ekonomika ve druhé čtvrtletí letošního roku poklesla téměř o 11%. Vzhledem k tomu, že plošná karanténa v Česku byla vyhlášena v polovině března a trvala až do začátku května, tak velký pokles se očekával, protože v době karantény ekonomika víceméně stála. Zajímavé je, že ačkoliv jde o největší propad ekonomiky v její novodobé historii, propad o 11%, tak vlastně finanční trh očekával, že ten propad bude ještě větší, kolem 15%. A ten důvod je ten, že vlastně v průmysl hlásil propady dokonce až o třetinu, ale v průměru řekněme o nějakých 25%. A vzhledem k tomu, že česká ekonomika má jeden z největších podílů průmyslu na hrubém domácím produktu, tak samozřejmě se očekávalo, že tohleto číslo bude vlastně ovlivní na celkový HDP více směrem dolů. Nicméně česká ekonomika je pořád ještě i o dalších sektorech. Například stavebnictví klesalo výrazně méně než průmysl, zhruba o 7%. A především mal obchod vykazoval zlepšení už v květnu a v červnu. Ty už v květnu se vlastně dostal do kladných hodnot. To znamená, spotřeba domácností byl jeden z hlavních důvodů, proč ten propad ve finále nebyl větší. Zajímavé je, že když nás porovnáme s ostatními zeměmi ve světě, které doposud zveřejnily odhady vývoje ekonomiky za druhé čtvrtletí, tak ten pokles české ekonomiky o 11% nás řadí někde mezi Německo a Spojené státy. Spojené státy propadly o nějakých necelých 10%, Německo na něco mohlo přes 11%. Nicméně ten propad není tak dramatický, protože například celá eurozona propadla o 15%, ale například ve Španělsku vidíme dokonce pokles o více než pětinu. To znamená, ve finále ty ekonomické škody minimálně za to druhé století nejsou tak vážné. My nadále vidíme, že by se ekonomika mohla oživat relativně rychle, protože ukazatele důvěry se neustále zlepšují. Samozřejmě vyžaduje to nějaké podmínky. Tou první podmínkou nutnou je samozřejmě zvládnutí epidemie. To znamená, pokud by přišla nějaká druhá vlna nebo třetí vlna epidemie, tak nesmí být zavedena plošná karanténa, protože by to samozřejmě dramatické negativní dopady podobně jako v tom druhém čtvrtletí, což vyžaduje investice státu do chytré karantény, do testovacích kapacit, do odběrových míst, tak aby skutečně to zvládnutí bylo velmi úspěšné a zároveň, aby se lidé nezačali bát nákazy podobně jako v březnu. Ten strach byl skutečně velký a vlastně lidé by nechodili do obchodu a zůstali by doma i bez vyhlášení plošné karantény. Pokud se uděláme nějaké aktuální data, tak například karetní transakce ukazují, že začátek prázdnin, to znamená data za červenec, začíná velmi dobře, protože když se uděláme na utraty lidí, platby kartou a výběry z bankomatů, tak ty rostou vlastně v průměru za ten červenec zhruba o 6%, což je velmi slušný růst. Navíc, když se uděláme pouze na domácí transakce, tak ty rostou ještě vyšším tempem, protože samozřejmě lidé méně cestují do zahraničí. Takže i z tohoto pohledu je vidět, že ta důvěra lidí se velmi výrazně oživila a lidé se začínají vracet postupně normální chování, což samozřejmě u těch dovolených vede k tomu, že lidé cestují více po České republice, protože když se podíváme například na utraty nebo platby kartou za bydlení, tak tam vidíme dokonce meziroční nárůst o 50% během července, zatímco před covidem ten růst byl pouze 10%. Takže ekonomika dosáhla svého dna, pokud se podaří zvládnout vlastně epidemii v těch dalších měsících, tak není pravděpodobné, že by si ekonomika propadala podobným tempem i v těch dalších čtvrtletích. Spotřebitelé mají ochotu utrácet, což je samozřejmě velmi významný impuls pro ekonomiku. A to, co je vlastně teďka stojí na vládě, tak aby vedle těch investice do testovacích kapacit a opatření spojených s tou karanténou začala podporovat ekonomiku a především investice, a to nejenom pouze veřejné investice, ale i investice soukromé.